Dobrý, tak 10, 9, 4, 3, 2, 1, 0, 2, 0, 3, 2, 4. Dobrý, díky. No, super. Dobrý, za 10 minut vyrazíš. Dorej. Sasa. Možná má šanci, tam ho dej. No. To bylo dobré, to bylo dobré, to bylo dobré. Se pustí. Konec ratifikace zbraní. Lukostřelba. A budete dostávat. Co? Jedna až dvě bodů. To máš dobře. Dělej, máš čas, tam nekoukej. Ne, já to je úplně jedno. Já mu řeknu doprava, já mu řeknu doprava od doleva. Já se nikdy pletu z strany. Kolik ale co on dělá? Já jsem mu řekl doleva. Moulo. Tak si připravit, ruku, ruku. Jo, on má blíž. No, tak. Tak počkej, ne, až řeknu ten, tak potom budeš to, jo? Tak připravit, teďkom. Mám já, oba dva. Ale s někým ještě? Jo, s Jindrou se mnou prosím. Můžete. Jo. Au, je tak stejně. Jo. Přiblížila se hodina. Přiveste ke mně. No a kdyby se vás někdo z toho domu chtěl, nebo chtěl na vás volat policii, tak co se stalo, aby se naplnilo slovo dávného vizionáře? Jsou vidět Čechů. Tak už máš spolné, ale opříklad to... Já už to mám. Bylo to spolné. Já si mám je teda zrovna. No, je to nám zážitá. Vypnu na to pítit ještě?